Petru zdar, přátelé, až se budete ptát v prodejně Chyť a pust, jaký je rozdíl udělat návazec mezi vlascem a pletenou šňůrou. Kluci vám určitě poradí, ale jenom ve zkratce. Do sumcařiny v žádném případě nepatří fluorokarbony. Fluorokarbon je příliš tuhý, má menší pevnost a můžeme se bavit o tom, jestli je pod vodou víc nebo méně vidět, ale to u sumcařiny není vůbec důležitý. V sumcařině musíte používat Super Soft Mono. Ten vlasec musí být krásně měkký a hlavně, i když uděláte tohle, podívejte se, takhle ho začnete mačkat, tak ten vlasec je krásně rovnej. Pořád, ať budu mačkat sebe víc, tak ten návazec pak je stále krásně rovnej a dobře ve vodě pracuje. Každopádně není dogma vázat sumcový montáže pouze z vlasců, což se teď v podstatě děje. Vždycky je důležité se přizpůsobit té nástraze a lokalitě. Takže pokud chytáte rybu, pokud chytáte větší nástrahy, tak je paráda používat dvouháčkový systémy nebo jednoháčkový, jaký prostě chcete na vlasci. Každopádně, pokud ale začnete chytat třeba rousnice, pijavice, krtonožky, kalamáry, sépie a menší nástrahy, tak nepoužívejte vlasec. Jděte do pletené šňůry, protože ta nástraha je mnohem lépe přirozeně prezentovaná ve vodním sloupci. Takže menší nástrahy, lépe šňůra, větší nástrahy, lépe vlasec. Petru zdar.